Takže čau lidi, já bych se vás chtěl jakoby tak zeptat. Já bych se chtěl prostě zeptat, i když dělám server a zamači, tak ty mi napíšu moji IPinu. A napíše mi to, že this site is running TeamViewer. Píšu to dobře, tady to mám IPinu. No. A teď koncept zrovna chtěl dělat server bez hamači na verzi 1.2.4 a nejde mi to, protože mi to píše this site is running Freeport 80 for older application. No, myslím, teď mi já se to stáhl. No, nevím prostě. Tak se mi mělo být prostě tohle, jako mělo. Prostě dělat se dole, no. Mně to prostě nejde, tak já bych se vás chtěl, jestli byste mě nepomohli. Jo, tak čau.